Zdarušáci, tady zase je Bučno, já vás vítám u dalšího vlogu, tentokrát to není žádný random vlog, tentokrát je to rychlokurs smažení kuřecích medailonků. No a jsem tu společně s kámošem, který mi bude sloužit jako má pravá ruka, ahoj. Čau. Takže jo, myslím si, že za chvíli se shledáme u prvních rad, jak je správně smažit. První kuřecí medailonky rozbalíme, poté co je rozbalíme, zde rozbaleno, tak rozžhavíme pánvičku, zapneme spodák a dáme panvičku. Tak, zde si počkáme tak cca 5 minut, než se pánvička rozžhaví. Zatím můžete jít na počítač, na Facebook. Poté, co se nám rozpálí pánvička, medailonky začneme pomalu dávat na pánvičku. Poté, co se z jedné strany opekly do zlatova, obrátíme je. Poté, co jsou medailonky z jedné strany otočené, necháme je opékat z druhé strany opět 5 minut. Poté, co nuggetky osmažíme, nandáme je na talíř. Poté, co jsme je nandali na talíř, jak jste si mohli všimnout, nezapomeňme na hlavní část tohoto úkolu, a to, že vyhodíme obal. A nyní se můžete prohlásit za mistra smažení kuřecích medailonků. Teď už vám nezbývá nic jiného, než se do nich pustit. Chutná. Velice. Takže jo, díky za sledování tohoto menšího tutoriálu, jak si osmažit kuřecí medailonky. Doufám, že se vám líbil, pokud se vám líbil, určitě ho nezapomeňte sdílet kamarádům, posílat ho všem a dát like. Děkuji moc a mějte se hezky a ahoj.